Mezi řidiči je rozšířeno mnoho polopravd, omylů a mýtů o řízení auta. Bohužel mnozí podle nich jezdí a tak ohrožují naši i svoji bezpečnost. Jedním z takových mýtů je přesvědčení, že jezdit vpravo znamená jezdit po pravé polovině vozovky, tedy ve svém pruhu. Ale podle zákona se na pozemní komunikaci jezdí vpravo a pokud tomu nebrání zvláštní okolnosti, při pravém okraji vozovky. Také používat jiný než pravý jízdní pruh dálnice, pokud k tomu nemáme důvod, je dopravním přestupkem. Jízda při středu vozovky může být příčinou dopravní nehody. Zejména vozidla větších rozměrů brání takovou jízdou ve výhledu vozidlům jedoucím za nimi. Znesnadňují předjíždění, tvoří se za nimi dlouhé kolony a vytvářejí tak nebezpečné situace. Nezapomeňte, nejen v pravém pruhu, ale při pravém okraji vozovky.